Takže zdravíčko dáma pánové, já vás vítám u další epizody a nejspíš možná i poslední epizody ze hry Need for Speed Underground 2. Jsem úplně jistý nejsem, jo, ale myslím si, že tohle poslední URL. Pak by nám měl být ten poslední okruhový závod. Ale nic ze slibu, samozřejmě. Tak a prvně musíme vyhrát tohle, máme 3 kola, tak předpokládám, že budou 3 závody. Ty kráso. Dobře se tady melou, typci. Tohle nebude jednoduchý. Ještě přede mnou Toyota, Skyline a ve vedení je Hyundai. Okej. Okay. Ty kráso, tak ten mě malé sundal teda. Karma, kámo. Tak, paráda. Jsme hned za ním, dohnala mě Toyota a předjela, no, ne úplně. Okej, první kolo za námi. Myslím, že to prvního typka nedá, on se tady moc rychlý. Je trošku nitra použijeme. No, tady se dost pomalí, ale... A teď se mi to moc nepovedlo, ten průjezd. A skoro. No možná bych ho mohl dát, mám ještě jedno kolo. Tak krásně jsem ho překřížil. Tak bych mohl zkusit ujet, ještě mám docela dost nitra, není tady úplně zrovna dlouhá rovinka, kde to použít. Takže to použijem hned. Aspoň teda čas, no tak teď se mi to fakt nepovedlo. Ale dobrý, jsou docela daleko, takže šanci mám určitě. Vítězství v prvním závodě by mi hodně pomohlo. Tak se ukaž. Je tady ten kritický moment. Je docela v pohodě. Dobrý, dobrý, tak tohle je naše, tohle máme. Nice. Výborně. Tak. Máme druhý závod, tady už je dlouhá rovinka, to je dobře. Asi bude teda další závod, ale to myslím, že nějak úplně nevadí. Hoši, tohle není pěkný. Kráso. Dobrý meli na začátku. Ok, dobrý. To stále ta ukrutná zatáčka. To se mi projel relativně dobře. Ok, teď vede Skyline. Jasně. Už nevede Skyline. To se tam dobře rozšvihal, ale... Dobre, tohle vypadá jako jednodušší trať. Na moje auto a na můj typ řízení. Takže by to mělo být docela v chillu, tento závod. Už jsem udělal chybu, jsem si vyjel. No a už je hned přede mnou typek. Tohle byl dobrý. Okej, co týpci, okej, zadu se nějak rozsekali. Okej, tady se zase rozsekali sami od sebe, no jasně. A zase máme chvíli klid. Týpek je zase hned za mnou. A je přede mnou. Ok, teď mě přejede z druhé strany. Oh shit, to jsem nechtěl udělat, to jsem fakt nechtěl udělat.
Kouhně ruchu nitra. Dobře, oni si to tady zase zkazí, takže v pohodě. No tak, to si mohl odpustit tohle. Nabereme trochu nitra a budeme mít dobrou rychlost na cílové rovince. Máme ho. Výborně. Další vítězství, paráda. Nebo o dost těsnější, ale i tak jsem to zvládl, takže nice. Jako poslední závod, to je úplně ten nejvíc basic, OK. To bude rychlý tohle. Tak jo, Erik sedma vede, to jsem tady upřímně ani si nevšiml, že v tomhle závodě je. Hoši, tohle nebylo milé. No nesmí se tady úplně s tím patlat teď. Máme jen tři kola krátký. Tak, výborně. Kámo, no tak. Jste ale takový šmejdi. Ukaž se, to je dáme ještě. Aspoň to druhé místo. Tak, výborně. Ještě budu mít dost nitra na poslední kolo. Ty parchante. Běž někam. Ok, ten první mě nezajímá. Ale toho, tu superu mám za sebou. To je důležitý. Je to tam? Vítězství? Paráda. A tak ještě nemáme konec, ještě budeme nějaký závody, záleží kolik, že? Tak pojďme si na ten drift tady, ještě si vezme Evo na poslední drift a uvidíme, kolik nám to ještě bude zbývat. Tak jo, jsme na místě. Se ukáže, jaký máme drift. OK, bude zajímavý. Ale máme Evo, to se drifte fakt dobře. To by neměl být problém. Se na to zaskámo 8000, jak dostali 8000 tak rychle. Myslím, že ta Audina bude asi ten největší problém. Já tam vím, že Audina umí dobře driftovat. To bylo těsně, už jsem si myslel, že jsem ve zdi. Okay, tohle byl pěkný drift. To byl takový dobrý drift, akorát se mi to přestalo počítat. Ale no tak. No ty mě fakt nemáš rád, co? Tak, teď se zasek a teď mu ujedu. Aspoň je klid. Jo, toto je v pohodě závod. 100 000 během jednoho kola, úplně v pohodě. 200 000 by to mělo být jednoduchý. A jenom dvě kola máme, takže to ani nebude tak dlouhý. OK, dobrý. Jsem si myslel, že si mi to přestane počítat, protože jsem trošku jako kdyby začal, jako kdyby je dozadu. V tom momentu se to přestane počítat, ale jinak v pohodě. No, 195 už máme, takže možná i 200 pade. Tyjo, teď se mi to málem pokazilo. OK, ten to byl dobrý.
Myslím, že auto se drifte fakt dobře. No, dobře, 250 to nebude, ale skoro. Paráda, jednoduchý závod. Tak. Kam půjdeme? Jo, podívám se, jestli náhodou ještě nemáme, neodemklo se nám něco tady s tímto. Ne, nic tady není, ok. Tak si vezmeme zpátky Nissana. A půjdeme, já nevím, to je asi jedno. Tento třeba. Je docela kousek. A to má dobrý zrychlení s tím intrem, jako. Tak se ukáže, je to moc dlouhý. Docela dlouhý, ale tak. Není to náhodou testěný závod, co pojedu na konci úplně? Mám takový pocit, že ano. Akorát to se pojede na nějakých 5 nebo 6 kol. To je jenom na 3. Okej, typci. Ke Subaru, to není docela nic moc auto v téhle hře, upřímně. Má nízkou maximálku. Tak, jsme ve vedení. Myslím, že tohle by neměl být úplně nějak mega moc náročný závod. Tady to vezmeme turma. Ty to jsou se hned za mnou, ale... Šipky to jistí. Ale no tak. Dobrý, ještě jsem to nějak... Jak tak udržel. Můžeme nazbírat nějaký ty... nějaký nitro do těch aut, ale ty tady teda moc auta nevidím. Ale mám aspoň výhodu. Kámo, týpek tam najednou jel pozadu, viděli jste to? Na minimapě. Najednou se rozhodl, že prostě pojede opačným směrem, halo. Kámo, co tam dělaj, tyjo? No a teď bacha. Pěkně. Jo, dobrý, tohle bude asi jednoduchý závod. Předpokládám. To se neudělal dobře. To se mi nepovedlo teď. Víc se dostali přede mě, ale no tak, přestaň blokovat, kámo. Pěkně. A jsme zase před nima. Myslím, že ne moc na dlouho, tady asi budou lepší. No, už jsme to zohnali. Ale v pohodě. Velmi neměl být úplně nějak mega moc těžký na závod. Kámo, ty jsem dost dobře poslal do té zdi. Tak zase nějaký auto, kámo, já potřebuji dusík. Děkuju. A jak mě furt bourej, tak mi to furt ruší ten násobič, takže není úplně jednoduchý. Krása auto tam. Dobrej jsem. Ty no, tak to se mi fakt nepovedlo tohle. Ale dobré. Jsme v poslední kole, už tohle bych zvládnout snad jednoduše. Tak jo, už jsme skoro v cíli, vidíte, že s brutálním náskokem. Hodně jsem jim ujel. A je to tam? Kolik? No, skoro 10 sekund, to je hodně. Tak jo. Teď pojedeme asi na ten sprint, trošku vystřídáme. Kolik nám? Tady máme 2, 4, 3. Uvidíme, no, kolik nám to ještě chybí. Kurá, tady jsem asi úplně neměl. To bude přepokládáno na druhé straně. Musím obět. Takže tudy.
Tak, aby jsme tady doleva. Tady náhodou někdo schovaný nějaký drak závod. OK. Bude asi rychle, předpokládám. OK, Supra Skyline Subaru, zajímavá kombinace. To bylo těsný, sorry kámo, to jsem úplně nechtěl. Tak, výborně, držíme se za týpkama, bereme nitro. Tak toto bylo hodně drsný. Pěkně, pěkně, pěkně. Tak, a jsme první, výborně. Máme dost nitra, použijem ho. Ty kráso, 330, zatáčka. To jsem si úplně nevšiml. Pěkně, dobrý průjezd. Ponechám si nitro do cíle. Radši, ale teď mám to hodně, takže pohoda. Trošku pohodem zas. Ty kráso, teď jsem malo naboral do toho auta, úplně jsem se oleko přede mnou. Tak. Tady kolem zdi, paráda. Tak a zbytek se nechám na do cíle, tyjo, těsně. Tak teď už ano, výborně. A jsme tam. Paráda, jednoduchý závod. OK, ještě nějaký magazín. Ty až tam, ty jo. No dobrý, tak tam berem. A vezmem to tím. Vezmem, to vypadá dobře, mně se to líbí, to auto. Jedeme na to. Tak jo, blížíme se na místo, tak kam mám jet? Měl to 15 jenom, OK, to není moc daleko. Jedem. Doufám, že ta fotka se bude stát za to. Ani nevím, jestli to bude jako pevný, nebo jestli to bude... Okay, to se asi mohl říct spíš normálně, ale to uvidíme. Jestli to bude pevný, nebo jestli to bude jako volitelná fotka. Ale to je docela jedno. Nevím, jestli jak to ovlivní peněžní odměnu. A teď už mi o prachy fakt nejde. Dobrý skok. Pěkně. Tak. No, dobrý, skoro jsem to... Ale upřímně vypadá to docela dobře. Ta červená se k tomu hodí, to pozadí to červený. OK. Uděláme si tady ty závody. Další, vypadá to, že dnešní epizoda fakt poslední nebude. Myslím, že možná teoreticky ještě dvě. Vypadá to, že bude ještě další URL. Je těžko říct. Každopádně vezmeme si tady tohle a myslím, že pomalu to asi ukončíme, ten dnešní díl. Možná dám i ten další, ale to ještě uvidím. Tak jdem na to, ale jsou docela rychlý tyto závody, tak možná dám oba dva. OK. Mám se nabodat do ty zdi teda. Kámo, no tak. Vynechej mě ze svých problémů, děkuju. Snažil jsem se jim vyhnout všude, kde to šlo, ale nepodařilo se mi to. Je to docela dlouhý závod. Nebo jeden z těch delších teda aspoň.
Tak se Lukáš, týpka musíme dohnat a předjet. Tak uvidíme, jestli se mi to podaří. No tak teď se mi to fakt nepovedlo. Teď mi ujede tak akorát kurník. Okej, ale jsem furt hned za ním, jako ne, že by mi nějak výrazně ujížděl. Nebo jestli mi vůbec ujíždí, já si myslím, že ho stahuju, ale jen hodně pomalu teda. Ale musím přece dělat chyby, no. Ty dva za mnou jsou dost daleko, tím ujíždíme. A ta korala je docela dobrá tady, čověče. A to jsem to vzal moc ze široka. Tak nebyl ideální průjezd. Já už se fakt jako blížím. Ale samozřejmě předjedení je něco jiného než dojet. Tady mi vždycky ujede v té poslední zatáčce, no. No, tak teď mi ujel určitě, kurňa. To asi nedám, člověče, to budu muset myslím restartovat. Zbyt je dobrý. Nebo použij nějakou špinavou taktiku. Nerád to uplatňuji, ale myslím, že teď momentálně nemám jinou šanci. Sorry, typku, musel jsem to udělat. Holce mi to nechce restartovat. Co, furt je druhej, nebo no, jsem mu zničili? Jo, neposlední chudák. No. Okej, tak asi dáme i ten druhý závod tady. Jak říkám, jsem fakt jako rychlý. Jo, tak ten to bude hodně rychlej. Tak, oponenty, 240 za Skorolu. Ty krásnosti, co děláte? Ok, Corolla je mimo, dobrý. Ok, tento neprojel ideálně vůbec. No to si já neprojel tohle ideálně. U kurňa, kámo. Dobré, jsem před ním. Už je jenom dojet, v klidu. Okej, tohle mohlo by bude to líp, ale co už. Ty kráso, tak takhle těsný teda. To bylo hodně cool. Takhle těsně jsem to se nikdy neprojel. To bylo, ty krása. To bylo hodně povedený teda. To já už jsem si myslel, že jsem v té zdi, ale... To bylo zajímavý. Ok, každopádně jsme v cíli. Minuta a půl. Ok. Jo, a už tam má další URL, takže... Kolik nás zbývá? Tři závody tady, čtyři závody tam, ještě něco málo bude. To si necháme na příští epizodu, já doufám, že se vám díl líbil, pokud ano, můžete dát like, komentář nebo odběr. Pokud se vám díl nelíbil, můžete dát dislike a zase mě uslyšíte u další epizody. Mějte se a nazdar!